A už to... Okay. Na toho nejsem rady, ale zkusím to. Proč tu do prdele není? Tak jsem prohrál. No fucking vej, že tohle vyhraju. To si děláš prdel. Dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka a dneska tady máme další video z Fortniteu. Dneska přišel nový update a zároveň mi fanoušek giftnul, myslím, dva skiny. Ty vole, to pozadí bylo pěkný, ale. By the way, to ten stejný týpek, co mi giftnul gridy a myslím, že i kamenušky papír. Nebo ještě, nevím, co bylo to druhé. Že tento cápek je úplnej borec. Už si upřímně ani nepamatuju, co to bylo za skiny, jo. Takže mě to překvapí. Jo. Jo, ten update je Star Wars, jo. Já jsem Star Wars neviděl, ale tak můžeme si zahrát s nima třeba. Že se zase dneska pokusíme dát vin. Co to je? Co to je, ty vole, tohle? To pana hustě. A stále se upravovat nemůžu, takže prostě tady tyhle dva, co vypadá líp. Přímě tady ten se mi asi líbí trochu víc, ale tak nějak to proměníme, asi dáme tři hry zas. Jdeme na to, musíme dát vin už konečně dneska. Já to miluju, fakt. Mně se líbí, jak to, co mám na zádech, můj skin i emote, který momentálně používám, je někdo giftnul. Já vás miluju, guys, fakt. Jdeme zase na místo, kam chodím v poslední době furt. Někdo tu s náma určitě bude. Na? Já tu fakt nikoho nevidím. Ale to je omyl, kámo, to někdo musí být někde. Sedeš tak tady. Kdybych měl klíč, možná tady zajdu. Klidně dáme na někoho bounty, že jo. Sniperka, let's go. Ah. Okej, docela dostal po čuně. Dělej, sniperka. Já jsem ho miss? Si děláš prdel, to není možný. A odkud zase, jo tam, už ho vidím. Jak jsem ho missnul? On mě netrefil ani jednou, jako ve. Hrozně mě baví ten aim těch lidí, ty vole. Mě ještě nikdo netrefil, ty vole, za tuhle hru. Já mám 0 killů, to je hodně blbý. Okej, má sniperku na tebe. A je mrtvej, konečně, ty vole. Konečně máme nějaký kill. Hele, mečík. Mečíka si vezmu upřímně. Jaha, to je zlatá sniperka. Okay. Aha, okay, já budu dělat, že tu nejsem. Slap Juice bych vzal, ale. Či co tam ten týpek? Není to bot. Nevím, ale trefil jsem ho a nic to neudělalo, tak jsem trochu vyděšen. Já doufám, že se za mnou teďka neotočí. Dobrý, ale tam je týpek. Myslel jsem ho úžasná. Jdu do prdela. Jo, počkej. 44 sekund se to bude zvyšovat. Jo, počkej, mám meč, jsem na to úplně zapomněl. Týpek, jo? No, těch týpků tu je lepší, že bude víc. Hezké, tak to je úžasná. Jsem tady prostě tak přišel, dal double kill, úplně v chillu. Jaj, má sniperku, jo. Miss, 19 nás je. Ale jsem má být upřímný, tuhle hru nemám zase feeling, že bych to měl vyhrát, jo. Miss, musím fightit, nebo ne? Dobrý, já se na něj jebu. Já nemám žádný legendary věci. Okej, ale tady je jako trošku... Tady tomu místu moc nevěřím. Chtěl by to zabít nějakýho fakt týpka, ty vole, co? Tohle pod sebe hodím, fakt potřebuju shield, tak. Modrou sniperka, no to je mšenok hovnu, ale... A já ho missnul. A pak... Jeho mes, to není možný. Já počkám, až se vyfajtí a pak zabiju. Joj. Měl jsem brokovnicí, že? Cípni, ty vole. Okay. Tak toho upřímně nechápu, jak jsem dal. Dělej brokovnice, tebe. Teď už mám dobrý věci. Ale teďka především potřebuju tebe vezmu. Já jsem to úplně srabácky nějak za... A já nevím, co je tamto, vole. Co to tam je za demento? To tu jen tak na okrasu, jako ty vole, nebo? Slyším střílení. Čím jsme čtyři? To si děláš prdel. A to nesmím dojebat. Mám si brát ten slap juice, risknu to. Protože potřebuju shield docela. A proč se mi to zase úplně nějak přehodilo, ty vole, ty věci? Jako co jsem udělal? Joj. Okej, to jsem v pohodě. Čiže co s tebou můžu dělat? Nemůžu si tě koupit třeba? Počkej, co se stalo? What the fuck? What? Co jsem udělal? Já fakt mám teďka... Okej, nebudu kecat, ta animace byla mega epická, vole. My jsme dva a já mám pocit, že ten týpek byl tamhle, ale... Já mám pocit, že jsem ho viděl tak trochu. Prosím. Teď nebo nikdy, do prdele. Že to je jeho bot. Okej, vole, a pojď sem. Ne. Ne, já jsem fakt skončil druhý, chápeš to? Já jsem rád upřímně za to druhý místo, já jsem někdy asi teďka říkal, že za druhý místo, že by mě to nasralo ještě víc. Určitě teďka rageu, tak moc jako jsem rageoval, když mě zabila zóna, jo? Ale jako mrzí mě to. Ale jako to jsem se ani nezasloužil, kolik já jsem měl killů reálně. Já jsem měl štěstí na to, že jsem nenarážel na týpky, abych cípl dřív. Vím, že to video asi není zaživný, když chodím furt na stejný místo, ale já jsem se ho prostě docela oblíbil. To jsou jenom epický věci, to třeba si zapamatovat. Kdybych měl klíče, teď budu mít plný shield, což jsem za celou minulou hru neměl, pokud se napletu. Hele, auto, slyším. Joj, či to je s obou stran, nebo to je jen ten jeden týpek? Lol, nauč se mířit. Mně se líbí, jak to říkám zrovna já. Mě to baví toto, miluju tu hru. Samozřejmě joke, nesnaším ji. Překvapuje mě, jak málo lidí tady upřímně chodí. Já myslím, že to je oblíbená destinace docela. A. Tak borec je úplně v prdeli, ale borec nemá žádný hápka teď.
lol. Nevím, proč se mnou snažil fightit upřímně. Byl úplně obvious, že to prohrá. Neměl šance vyhrát, kámo. A klíč, a říkám, pamatuju si, že to stojí za hovno, počkej, já ten slab juice nemusel brát. A target eliminated, let's go. Pojď sem. Exotic shotguna. Ale, počkej, jo, já mám dva klíče. Let's go, ty vole. By the way, stále jsem nepřišel na to, jak se to používá, jo, takže... tak je přebil. Co to bylo? Počkej, to je nějaký úplně jiný týpek. To je tamten. To není hráč? Nebo je? Počkej, co se teď stalo? Počkej, to vypadá, že to je hráč. Já jsem myslel, že to je ten týpek, po kterým jsem i minulou hru střílel a nic nedělal. Ale co právě udělal, to byl ten match? Jsem fakt docela confused, co se právě stalo. Zas tu nikoho nevidím, jenom tady toho jednoho týpka. A to nevím teda kam jde. A už to... Okay. Tak. Na toho nejsem rady, vole, ale zkusím to. Jestli teďka projebu tento fight. Proč tu do prdele není? Tak to se prohrál. No fucking way, že tohle vyhraju. Co si děláš prdel? To má neomezený počet nábojů. What the fuck? A tohle je to, čím se i utíkat dá, že jo? Jo, to je bot, dobrý, já jsem se lék. Minule, jak jsem utíkal v té zóně, měl jsem to druhý, ano, já to vím. Dobrý, takže to můžu rovnou použít, no. Jo, aha, takhle to funguje. Ok, nechám si to. Neříkám, že to budu úplně používat, ale nechat si to asi můžu. Ok, master. Počkej, já jsem se nedíval vůbec, co tam bylo za věci teď. A vracet se mi nechce. Jaj. Ok. Modrou sniperku měl borac. Počkej, ne, to neměl modrou sniperku, do prdele, proč je to tak podobný? Mně právě došlo, že jsem se nezměnil ten skin. Teď mi to fakt došlo. To je jedno. Počkej, ne. Jo, mám bota! Jo, úplnou náhodou jsem ho získal. Pod se mnou, lásko. Let's go! Mám manželku. Ježiši Kriste, tak teď, teď to musím vyhrát, kámo, i bota mám. Ej. Se mi nelíbíš, kámo, moc. Počkej. Kam jako jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Jo, fakt, co to je? On to nějak... What the fuck? To je, vole. Pomož mi ho zabít, vole, dělej něco. Tak jebem na to, pojďme někam jinam. Co to je? Ne. Počkej, vezmu tebe. Dělej. Já mám jeden klíčen, aha. Dělej. Oh shit. Myslím, že to dává tak málo teďka, ale ty vole. Můžeme se jít rovnou podívat na nějaký jiný, ty vole. Co ten můj bot, ale? Ubírá mu to něco. Můžu vědět, kolik má hápek. To mě sere, že jsem se tam nekoukl hned ze startu. Co to bude stát za hovno? Ale hala. Lol. Nezdrhal před někým, to tak docela vypadalo. Okej, nicméně asi vezmu zlatou brokovnici určitě. Tak jo, lásko, dáme někam. On se portuje ke mně. To jsem nevěděl upřímně. Ale jako napadlo mě to, že to tak je. Takže to takový pes v Minecraftu, jasný. Okej, a co je tam to? Není to to, co mě předtím zabilo. Někam vůbec nevím, ale střílat potom nebudu. Tady máme sniperku. Finally. A teď jestli spray nebo ryba. Spray, protože to je taková. Já nevím. Vezmu rybu. Věřím v ryby. A ty ryby jsou dvě ještě ke všemu. Okej, tak pak to mám jasný. Počkej, to zase není sniperka. Jsem demem, proč si to pletu? Mečík nebo sniperku? Dobrý, tak jako nechám si to, ale když mám tohle. Hele, jestli tohle není prosím. To není sniperka. Pořád není sniperka. Oče, a tohle je. Aha, to je pistolka. Ale dobrý, já si vezmu spíš pistolku upřímně. Hele, tebe svepnu, Miller, a? Oče, a co je tohle? Oče, to můžu vypít. To je shield? What the fuck? Počkej, co je zase tohle? Však tě chci svepnout. Já bych neměl více. Bože můj. Na tohle místo nerad vzpomínám. Z tohoto místa jsem utek do zóny, hra, kterou bych dost možná jinak vyhrál. Hele, týpek. A já nemám tu sniperku, chápeš? Bro, pokud má sniperku. To jsem se akorát prozradil. Protože on tam měl nějakýho týpka, jo? Tu vůbec netrefuje ty hráče, vole. Co to je? To mám fakt jenom tak špatný aim. Kamo, přísahám, já nemám špatný aim. Ale já tu zbraň nechápu, ona je spíš na blízko, mi přijde taž. Jdeme nahoru. Co děláš prdel, já potřebuji prostě jenom zbraň na dálku. Okay, vezmu taba. Pojedem zase tady nahoru. Kamo, teď bych tak chtěl sniperku, ale... Sniperku nebude tak těžký získat, mě stačí zabít nějakýho marného hráče, který se tady do této části dostal úplně na random. Mám sniperku. Jaj. Okay, chvala bohu, že mám aspoň ten mečík teďka, teď se mi hodí dokonce i. A nevidím tu žádný lidi. A, teďka tu někdo. Tamhle někdo úplně v prdeli nějaký typ. Já jsem mu fakt ubral. Tak ale to chce mít aim, ty vole, aby to takhle trefil na první pokus a pak vůbec. Co je tamto? Tam je ta... To je nějaká socha, vole, co to je? Já z toho mám strach, já z toho bojím. Kámo, já nemít toho bota, tak si toho týpka nevšimnu a možná mě zabije. Chvála bohu, že tě mám, lásko. A já ho nem... Že to je. Já si můžu koupit ten meč. A jo, já jsem na to zapomněl. Ne, počkej, vole, tak na. Ne, zabij ho, prosím. Ne! Kámo, to mi není souzeno prostě vyhrát, chápeš? To jako vážně. Ještě jednu. Tak pojď. Vůbec nevím, kde jsem to našel, první odkaz na Google. Na. Okay.
OK guys, takže tohle by bylo z toho dobré všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Hele, právě jsem dostal gift od někoho. Teďka, chápe, to je náhoda. Jsem měl nechat na nový video, co to je. To je prostě what the fuck? Dab prostě jo. Děkuju, vážím se toho, ale okej. Okay. Okej, pokud se vám dnešní video líbilo, mrzkněte tady like, odběr, sdílejte. A pokud se tohle video dokoukáte do konce, napište do komentářů hashtag to je snad osud, čímž potvrdíte, že je snad osud to, že já nikdy nemám vyhrát, protože já fakt nechápu, že když se to nepovedlo dneska, kdy se to teda povést má. Loučím se s vámi a zase někdy. Ahoj.